Tak, pánové, jaké jsou vaše pocity? Vy jste se naposledy viděli na tom gala večeru? Ne, ne. Pak na tom, na tiskovce. Tady jsme byli. Na tiskovce, samozřejmě, tiskovka tady. Ty jsi tady nebyl? Psychopat! To mi vypadlo, pamatuju si, držel si mě kolem krku. Já jsem se ptal, ty vole. Takže OK. Ty vole. Takže si to pamatuju velmi dobře. Jak se těšíš na zápas? Já myslím, že to proběhne trošičku, bude to asi trošku takový psycho, ale ve sportovním stylu. Budu tam prostě jakby upřednostňovat sport. Myslím, že píčoviny, takhle bych to nechci, ale píčoviny nějaký. Úcta trošku tomu sportu a těm celkově bojovým sportům. Filipe, jak to vnímáš ty? Jo. Čekal jsi takovou odpověď? Ale to se nečekal, jsem za to hrozně rád. Jako. Vy jste v minulosti byli i přátelé, potom se to ale překlopilo spíš do nenávistí a do sporu. Tak jak to vzniklo? Já si to nepamatuju, ale prostě to jak vzniklo. Abych se přiznal, tak skutečně si nepamatuju, jak to kompletně vzniklo. Já myslím, že to bylo taky, jak jsi mě nějak volal, že jsem chtěl se natočit ten trénink další psychopatů, že jsi mě nějak volal a nějak se jako, já říkám, to teď nemůžu, a ty jsi mě něco řekl ve stylu, jako, tak běž do prdele, nebo něco. Natočili jsme normální trénink, který měl velký views, bylo to psycho a najednou prostě taková reakce, že jo. Ale to si nevybavuju, nepopírám to, je to možný. Tak možná diváci mají paměť lepší, anebo si to třeba dohledali v rámci nějakých svojich šetření. Budu tam prostě jakoby upřednostňovat sport. Myslím, že píčoviny, takhle bych to nechci, ale píčoviny nějaký. Každopádně já si myslím, že Filip je choroba, která se musí léčit. A já jsem proto. A few moments later. Kámo, abych to tady vyléčil! Abych to tady vyléčil! Co se sračko! Sračko! Zasraná, vole! Zajebaná! Ty zmrzaj! Skurvenej! Ty zmrzá! Ty si myslíš, ty pěča, hova! Kurve, jako co? Ty sračko! Ty tady už sedět, ty kryfem! Ty mocko! Já mi tady chcete už sedět a povídat si tady, hova! Hodinu! Dobrý. Ty srágoro! Ty sračko, hova! Pusťte mě výhledky, hova! Do piče! Do piče! Sráči! Sráči! To si myslíš, vole, co? Sráči, vole! Zmrdi, vole! Ty pičové, to bylo takhle rychlý, ty vole, kurva. Ty jsi choroba, vole! Skurvená choroba! Nebo jsi člověk! Nech jsem válku, vole! Puste mě, vyzmrdi, vole, puste mě! Se zklidu! Takový čůr. Piča jedna, vole! Jsi tam seděl, vole, uzíček, kurva. Já, Maso, jo, jo, dáme to nějak dokupy a... Jo, pusti mě na něj, vole. Jako aspoň chvilku. Ho tam rozšvihám na mrtku, vole. Pičo, já se... On si myslí, já musím sedět. Siri, stop playing. A budem se bavit. Jak se klej, bač jsem tam jednou trochu. Siri. Jdeš se s tím do píče, vole. Kurva. Co na to říct?